Hostem radiožurnálu je Krištof Krýzl, reprezentant České republiky v lyžování. Dobrý den. Dobrý den. Tak máte za sebou necelé první kolo závodu ve finském Levi. Jak se to stane, Krištofe, že málem nestihnete start? No, co se stane, vlastně... Jenom nejaj. vám, ne? No, ne, asi jenom mě, tak myslím Dobře, si, že Gabriele Soukalové možná? Asi je nás víc, ale samozřejmě by se to stávat nemělo, takže teďka si trošku popel na hlavu, prostě nějak vlastně jsem loni byl trošičku zvyklý, že jsem startoval s lepším číslem a, a vlastně loni jsem měl trošku pak jako na konci sezóny trošku problém s kolenem a se zraněním a nějak jsem si úplně jako neudržel to postavení v žebříčku, tak jak bych si představoval a teď to vlastně znamená na začátku téhle sezóny, že startuju někde Kolem čísla třeba 60, a tam se pak trošku mění ty, ty intervaly startovní, a nějak jsem si to prostě špatně jako propočítal v hlavě, a prostě mě to překvapilo, no, že, že jsem opravdu tam to bylo stres jako šílené, a, a málem jsem to, jsem to nestihl. Dokonce na mě čekali chvíli tam jako startéři, ale tam jsou ty pravidla docela jako striktní, takže. Takže tam už jako prostor nebyl a no jako nebyl jsem schopen se skoncentrovat. No, takže to byl znamená, tak... že jste tu tratil naslepo, že ani trenér vám nedal ten tradiční report, který uh, nám předtím dává? To to mi nedal, to, to, to jsme nestihli vysílačkou, ale vlastně já tu trať mám tak najetou z té prohlídky a v podstatě ta předstartovní, jako ta, ta příprava, to není jenom vlastně pět minut před startem, je to jako delší dobu, takže samozřejmě tu tu trať jsem měl jako najetou, ale ta koncentrace tam nebyla, taková ta, že člověk se jako trošičku najede ty svoje, svoje nějaký jako rituály předstartovní, tak na to jsem tam neměl absolutně prostor. A ono někdy paradoxně, když člověk nestíhá, tak, tak jako si tolik neuvědomí tu, tu nervozitu a nějak tady ty věci kolem a někdy to jako nemusí být špatný, ale tohle bylo jako opravdu extrém, ještě tam vlastně před, před, na tom startu tam ne, nebylo úplně hezký počasí, je tam vlastně jeden stán a všichni tam ty trenéři a ty závodníci předtím tam jsou jako namačkaný já jsem se vlastně přes ně nemohl dostat k, k, k té vlastně, budky startovací. A a bylo to jako byl to divoký no, docela. A už se nad tím pousmějete, nebo to je pořád živé? E, tak trošku samozřejmě, co, co mi zbývá, no, ale není to, není to příjemný, když člověk se na to chystá, řekněme, intenzivně opravdu ten týden před, před tím závodem, už nemyslí na nic jinýho a všechno to jako do sebe zapadá. E, prostě má to nějaký nějaký vývoj a to člověk tomu jako obětuje úplně maximum a pak si to takhle pokazí, no, tak, tak ho to jako mrzí. Ale všechno zlé je pro něco dobré, vy jste přišel na rozhovor, který vysíláme o 9 hodin už v 8 hodin ráno jsem do Českého rozhlasu, <laughs> takže vám za to děkuju a bude to asi pro vás poučení. Kde jdete příští závod? Příští závod, to se ještě neví, ale nejspíš v Americe, vlastně odlítám tam po zítří, ale ty závody ještě, se se to, to není jistý. Na svých webových stránkách máte napsáno, Krištofe, že za úspěchy ve své kariéře vděčíte mámě, tátovi, bráchovi, babičce i tetě s ujcem z Bratislavy. Kdo je to ten ujec z Bratislavy? On už je teda bohužel po smrti, ale byl to opravdu taková jako velká osobnost. No. Byl, byl to takový jako hrdina slovenský, vlastně válečnej v podstatě by se dalo říct, lítal za druhý světové války letadlem, pak byl dlouho kapitán, kapitán vlastně u aerolinek a dokonce snad mu prodloužili nějak tu licenci kapitánskou a údajně jako se tetička tvrdí, že má možná nalítáno úplně nejvíc jako hodin historicky těch leteckých, že by mohl být jako v Guinnessový knize rekordů a byl to jako, jako silná osobnost, měl jsem ho rád, je to v podstatě součást takový tý naší jako celkem malinký jako rodiny, takže, takže jako podpora a ty, tyhle ty věci. Ale jinak jako s ližováním toho nemělo moc společný. A v kolika letech u krízlu musí děti na liže? E, já si myslím, že u nás nemusí. Vlastně u Aha. nás jako se nic jako nenutí, všechno to je formou nějakého jako nějaký zábavy a, a takový, ale vlastně rodiče e, mil, milovali nebo milují ližování. a už nás k tomu vedli jako od takového útlýho věku. No. Takže v podstatě já jsem nebyl úplně jako motoricky nadaný, když jsem byl malý, jsem byl hodně takový jako tlustý dítě a vlastně v, podstatě jsem nešlo mi ani moc jako chodit, ale když jsem už se jako postavil, tak mě nějak jako dali na ty ližičky a snad, já nevím, rok a půl uh, už jsem byl schopný jako sjíždět nějaký svážky takový jako malý. No. Kde jste začínal? Ve Špindlu? na Ladronce. Na Ladronce. V Praze, no. A to znamená, že jste zažil ještě ty klasické rovné liže, nebo už jste ta carvingová generace? Já jsem zažil ještě ty rovné liže. Já jsem vlastně ten přestup na ty carvingy byl u mě až někdy třeba kolem 13, 13 let. Bylo to obtížné? Um, vlastně, ani to nebylo tak obtížné, já jsem se na to docela těšil, protože vlastně už to, tam byl jeden takový rok, to pro mě bylo docela těžký, když už nějaký soupeři měli ty carvingové liže, ty kratší a prostě to bylo rychlejší, jako, ten, ten, samozřejmě ten oblouk je úplně, úplně o něčem jiným a já jsem na to strašně jako čekal, až se k němu dostanu a, a pro mě to pak byl skok někam úplně jako jinam, no, takže to bylo super. Která část lyže je dneska klíčová při tom, jak se vyvinuli? E, v podstatě paradoxně ty liže. Už z nějakých třeba, když to řeknu, posledních deset let už ten vývoj nejde zas tak dopředu, takže tam hodně se vlastně přesunula ta pozornost na, na podložky, na vázání, na lyžáky a všechno to jako musí ladit, ladit dohromady, jinak část týl, dřevo, dřevo je zásadní hmm. u týl, Pojďme k tomu vázání naše generace ještě pamatuje třeba klasický kandahár, to bylo takové vázání, které mělo pružinu, která se vzadu vetknula do takového vybrání a vepředu se páčkou přitáhla, pak tedy přišly markry, vyhazovací špička, co je teď hitem? Hitem, já bych neřekl nějakým jako hitem zásadním, ale prostě tam, co se toho závodního lyžování také týče, aby, tak, tak je důležité, aby prostě to vázání, samozřejmě bezpečnost, to je, to je jedna věc. Už to jsou jako extrémní opravdu tlaky, které tam působí, takže, je potřeba, aby vlastně to vázání bylo co nejpevnější, ale jako v ten okamžik, kdy už jako nastává nějaký ten karambol, tak aby, aby vyplo. No. To je prostě strašně těžké jako nastavit. A, ale prostě aby to ladilo s tou podložkou a vlastně celý ten komplet i s, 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 s tou ližákou. No, to je. Takže ani v tom systému vázání není zase velká revoluce, je tam spíš nějaký vývoj. A jak je to u ližáků? Uh, u ližáků tam třeba teďka konkrétně u té, já nevím, si tady můžu jmenovat nějak jako firmy, nebo radši se tomu vyhneme, ale uh, ty, tam, myslím si, že velký boom zažívají ty lyžáky. Nemyslím si, co se jako by třeba toho plastu týče, ale prostě pořád se vymýšlejí nějaký trošičku jiný, jiný, jiný formy. Vlastně ten jde o to, aby ta lyžáka byla v podstatě co nejúší, co nejvíc padla tomu, tomu závodníkovi a aby se tam daly nastavovat i nějaký takový, jako říká se tomu kanting, to znamená prostě různý úhel třeba toho horního komínu, spodního komínu a aby, aby se to jakoby zjednou dušilo možná těm servisákům, aby to nastavení bylo co nejrychlejší a člověk si mohl vychytat vlastně to nastavení podle sněhu a podle toho, jak, jak to cítí. No. Kristof Krýzl, reprezentant České republiky v Bližování, účastník vlastně už tří olympijských her, tak to máme Turin 2006, Vancouver 2010 a naposledy Soči 2014. Kde měli nejhezčí hory? Nejhezčí hory, no. Asi, myslím, má to vůbec závodník, jestli ty hory třeba na Turínem, tam to bylo 200 kilometrů, od, od Turína se závodilo, jo. podobné to bylo ve Vancouveru vlastně, nahoře ve, ve Vistleru? Trošičku to vnímá samozřejmě, tak asi to nevnímá tak jako člověk, který se objeví na horách třeba jednou za rok. A jede se kochat. Jede se kochat, přesně tak, takže já se tam v podstatě vyskytuju neustále, takže někdy... Ty, ty krásy, těch těch hor jako přehlíží, ale určitě je dobrý si to uvědomit a já s, proto mám to ližování protože se v takovém prostředí prostě pohybuju uh, a asi, asi ten Vancouver a taky, taky Turín, ale já vlastně ty olympiády nebo tady tyhle akce většinou hodnotím podle typu sněhu, než, než podle těch hor, který jsou Jaký plán. typ sněhu tedy čekáte v Koreji? Uh, no, to je, to je otázka. Jako, já jsem tam nebyl, takže to je pro mě taková jako velká neznáma, ale co, co třeba vím nějaké informace od, od kolegů, tak jako trošičku upozorňuji na to, že to může být hodně ledovatý, že, že vlastně ty nějaké generálky na, na tu olympiádu, že, že to všechno bylo hodně na ledu, že tam mají dobrý, dobrý systém, nějak ty, ty, ty podmínky klimatické tam tomu celkem nahrávají, že, že by to prostě mohlo být hodně ledovatý, což, což je pro nás dobrý, protože čím vlastně vět, větší let, víc tvrdá dá se zdovka, tím je to regulérnější. A tomu jste třeba podřídil i letní přípravu, že jste byl někde jezdit tam, kde je taky let? E, tak v podstatě to se člověk snaží dělat neustále, ale určitě trošičku jsem tomu tu přípravu podřídil, protože jsem byl poprvé na, na, Novém Zélandu, kde vlastně jsou zimní podmínky, takže to tam je jakoby nejednodušejc nějak na, e, jakože se to dá namodelovat nebo, nebo prostě <coughs> prolejt ta, ta sezdovka, což se na ledovcích nedá, Tady v Evropě, takže jsem byl měsíc na Novém Zelandu, ještě ten den v Austrálii a ta příprava byla, byla kvalitní. Jak vypadá takový jeden všední den přípravy? Ráno vstanete, tam vás nic netlačí, nikam nemusíte spěchat, v podstatě? No, většinou spěcháme, aby jsme tam byli co, co nejdřív, vlastně, než, než nám, oni nám ještě pouštějí ty, ty sezdovky nebo ty, ty lanovky vlastně dřív, než, než pro turisty a ještě předtím se musím rozcvičit a člověk tam musí dojet, takže on stává spíš, neřekl bych ráno, ale v noci někdy třeba i před, před pátou. Takže, takže, je to takový, že, že, člověk má ten den posunutý trošičku jako dopředu, že i vlastně my, my, končíme někdy i relativně brzo, vlastně když tam napak najedou ty turisti třeba v 9 hodin, tak, tak my už kolikrát máme ten trénink za sebou. A to se někdy stane, že se proplétáte mezi turisty? Ne, to, to, ne. to, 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 se, to se, jako nedělá hlavně kvůli bezpečnosti, protože ty turisti samozřejmě e, nechcí, že se tam, že se tam motají, ale je to nebezpečný. jako, jsou nevyspytatelné Jsou a, a, někdy oni, jako když tam vidějí třeba ty branky, tak samozřejmě já se jen vidím, že, že, si to chtějí vyzkoušet, tak tam občas se najde někdo, kdo, kdo, tam tak jako si, si zajede a z toho pak můžou jako vznikat nepříjemnosti, když se vlastně středne závodník s turistou, tak to je, to, tomu se snažíme vyvarovat. Ondřej Bank už nezávodí, Šárka Strachová taky nezávodí. Ono to vypadá, že teď je to všechno na vás, Krištofe, jak to snášíte? Uh, snáším, no tak teď jsem nestih start, tak asi, <laughs> <laughs> asi moc dobře ne. Uh, ne, snáším to v, jako v pohodě Já pro mě zas není nějak jako zásadní, jestli jsem nejlepší v republice, to, to pro mě není úplně ta meta, já, já prostě soupeřím, soupeřím, hlavně ve světě a, a teď mám nějaký jako svoje, svých pár let před sebou, kdy, kdy, kdy musím jako docílit nějakého svého vrcholu i, i a, a přiblížit se, nebo ne přiblížit, ale prostě bojovat s tou, s tou uší světou špičkou, takže, tam, tam já se jako dívám. Co vám ještě chybí k tomu, abyste byl rovnoceným bojovníkem s tou světovou špičkou? Co potřebujete zlepšit? Pokud vůbec něco, pokud nestačí přijít v čas? Uh, to, by to by bylo dobrý samozřejmě, ale člověk se musí neustále zepšovat. Opravdu teď to bylo vidět i na tom prvním záhodě, že, ta, že ta, ta, ta špička se strašně jako rozšiřuje. Opravdu ta konkurence je tam obrovská člověk jenom aby s nima jako držel krok, tak opravdu to musí obětovat strašně moc a ještě aby třeba jezdil o trošku líp, tak, tak k tomu je potřeba strašně věcí. Je to od nějaký mentální jako síly, přípravy, musí člověk být zdravý, takže zdraví je jedna věc, materiální zabezpečení, všechno se to musí sejít. A... Tak my vám zahrajeme něco na povzbuzení. <laughs> Jeden z dotazů tentokrát od Pavlíny, která zdraví ze zasněženého špindlu. Jestli jste někdy zkusil ski alpinistické liže? E, neskusil ještě, ale docela rád bych si to vyzkoušel. Já teda nejsem úplně zastánce tady těch z těch <laughs> jako běžek nebo tady těch z těch jako sportů, které jsou trošku jako delší vzdálenost. Ale zrovna ty skalpy mě docela lákají. Určitě se díky něm jako člověk podívá do míst, do kterých se já třeba normálně, protože jezdím v podstatě jenom na, na sjezdovkách a nechám si vyvíc nahoru, že lanovkou, tak, tak se zase dostanu trošičku jako jiná má určitě ta perspektiva těch hor bude jako jiná a, asi i hezčí, takže, takže rád bych, rád bych si, je vyzkoušel třeba s přítelkyní, protože to je má ráda, tak, tak někdy doufám, že vyrazíme. Můžete nebo musíte jako vrcholový lyžařský reprezentant kromě nohou, rukou, těla trénovat i hlavu, jako paměť, abyste si zapamatoval tu trať, která je postavena? Neřekl bych, že musím, ale určitě ta hlava je strašně důležitá, třeba součástí vlastně toho, toho jako nějakého předzávodu je, je, je prohlídka trati a člověk může vlastně využít tu prohlídku k tomu, že, že se ji naučí naspomínat a vlastně tu trať. A pak si to v paměti, je to takový jako ideomotorický trénink, vlastně projíždí a může mít pocit, že už vlastně tu, tu, tu trať se jako projel předtím a ne, ne nejde jí jako poprvé. No. To je to, co se odehrává v mysli závodníků, když těsně před tím startem, když tedy přijdou včas a mají na to čas. No, tak tam stojí a dělají takové ty pohyby. Eh, promítají si tu trať v hlavě, jo, jo, jo. jako by to byl nějaký počítačový simulátor. Přesně tak, přesně tak. A ještě tam se to trošičku liší vlastně od disciplíny, že, že třeba ta, ta, ten slalom, který jsem měl teďka v tom, v tom levě, tak tam je to hodně, hodně to v reakcích, je to o, o podvědomí, jsou to hodně vlastně velké rychlosti, ty, ty branky jsou blízko od sebe a člověk si to nestíhá nějakému co vědomit. Samozřejmě je dobrý vědět nějaký určitý místa, jak tam jsou třeba ty, ty změny rytmu, takový ty vlásenky, a kdy, kdy člověk prostě nejde jenom levá, pravá. Ale vlastně od slalmu vejš, už je to o tom třeba jest, člověk opravdu musí mít tu linii úplně z, zmáklou, do puntíku a tam ten ideomotorický trénink je hodně důležitý no. a vlastně to, to mít na tu trať, protože tam člověk musí jít úplně přesně, jakmile vyjede z té ideální stopy, tak je to i nebezpečný. Mají třeba slalomové tratě nějaký specifický rukopis podle toho, jestli tu trať staví Francouz, Rakušan nebo Čech? Nebo třeba Chorvat. Ten, nebo třeba Chorvat, Ten třeba tím byl, tím byl, vyhlášený vlastně otec od i Kosteliče, tak ten stavil takový hodně netradiční kombinace čímž si kolikrát jako nevysloužil úplně takový kladný, kladný, reakce, kdy to byly už skoro takový, dal by se říct, jako nesmyslný kombinace, ale prostě on je měl najetý pak z tréninku vlastně ten jeho syn Ivica a kolik, docela často to využíval ve svůj prospěch. A vy jste se s Ivicou třeba o tom bavili? Jste řekl, hele, a řekni tomu tátovi, jak to staví normálně. <laughs> to, by, to, bych se asi nedovolil. Nedovolil ani, ani Ivica, protože opravdu jeho otec ten měl velký, velký respekt. I když na to, jako, co se v fyzické konstituce nevypadá, už to byl takový teďka vlastně už starší pán, pořád se opíral o lopatu, ale prostě co řekl, tak to, to, to platilo. A, ale mohl jsem s tím trénovat občas a, a to, to byla docela jako velká, velká zkušenost nebo bylo to zajímavé se jako projet ty jeho kombinace nesmyslný, kdyby se dalo. Další dotaz vám posílá Kateřina, ptá se, co děláte ve volném čase, když neližujete? Co dělám, když neližu? No tak záleží asi v jakém období, když třeba po sezóně, když, když nemusím opravdu myslet na to lyžování a můžu si odpočinout, tak tak relaxuju a rád třeba vyjedu někam k moři, nebo rád třeba surfuju, a já jsem takový sportovní fanda, takže já nedokážu moc jako vydržet bez pohybu. Teďka poslední dobou jsem se začal trošičku věnovat vlastně MMA, což je jako ultimátní bojový sport. Baví mě, baví mě to trénovat, vlastně hraju rád tenis. No, MMA je plnokontaktní bojový sport bez využití zbraní, umožňující údery i chvaty, boj ve stoje i na zemi, spojující různé techniky jiných bojových sportů i bojových umění. To riziko zranění tam je, takže vy k tomu přistupujete spíš tak jako opatrně. Teďka jo, před tou olympiádu určitě jo. Ještě já jsem byl vlastně na, na konci se, sezóny, jsem mě trošičku začal nějak pobolívat koleno, pak jsem byl na operaci s meniskem a trošičku jsem to jako musel, musel dát stranou. Co vás na tom láká, na tom MMA? E, tak mě to chytlo hlavně nejdřív vlastně z nějakého takového jako psychologického, sportovně psychologického hlediska, Kdy, kdy vlastně to jsou dva, dva soupeři, nebo samozřejmě je to celkově nějaký ty, ty bojové sporty a tohle to i, i boxe v podstatě to samý, ale přece jenom nějak skrz promo UFC a tady tyhle ty, Věci jsem se dostal k nějakým jako záběrům, třeba ten Conor McGregor, už je to takový mainstream, že, že, že člověk se s tím setká. Jak vlastně k tomu přistupují jako celkově ty zápasníci k, těm, k, k, k tomu jako souboji konkrétnímu, kdy, kdy jdou dva, dva prostě lidi proti sobě a vždycky je jeden poražený, jeden vítěz, což přece jenom u nás v tom ližování je tam tak jeden vítěz, dalo by se říct, že ty ostatní jsou jako poražený. Ale u nás je prostě zásadní ten světový pohád, dostat se do, do druhého kola, mezi vlastně tu nejlepší třicítku. A já, když se mi podaří tam proniknout mezi tady tyhle ty, ty kluky a tu, tu širší jako špičku světovou, tak už od malička jsem to měl jako nějaký sen. A, a v podstatě za, za všechno jsem vděčný. A já to trošičku v sobě jako musím, musím změnit, musím být trošičku takový větší dravec a jít jenom po tom, po tom vítězství a to jsem třeba viděl konkrétně tady u těch, těch jako zápasníků, že tam oni jako nic jiného tam prostě neberou, ani nejde, že A pak, mě to, pak, jsem se k tomu nějak dostal blíž a hmm. říkal jsem si, že to by mohlo být zajímavé si to, si to, vyzkoušet i z nějakého jako tréninkového hlediska. A, a co a, na to vaši trenéři? Tak tě, tomu se to samozřejmě moc, moc nelíbí mému kondičnímu trenérovi. Uh, ale co, co se mnou nadělá, no? tak prostě já tam, já tam občas zajdu. A řekli vám, uh, že to bolí? Uh, tak bolí, asi samozřejmě trošičku to bolí, ale třeba ten trénink samotný, ten, ten není nějak zase tak moc nebezpečný, ale mě to chytlo do, tak, do takové míry, že bych si samozřejmě i časem rád vyzkoušel uh, přece jenom třeba i vlíz do té klece a myslím si, že člověk se. Se jako pozná sám sebe asi jako víc, nebo určitě to může být jako zajímavý to prožít. I ten adrenalin a všechno tohle z toho. No. Další dotaz, který přišel: jak dlouho máte v plánu závodit? Záleží podle toho, jak se mi bude dařit. Já jsem teďka prostě ve věku, kdy, kdy by měl přijít nějaký můj vrchol, měl bych se zlepšovat už už za stolik těch let přece jenom nemám. A, takže těch závodních let, tě, myslím. Tě, těch, těch, závodních, ale te, teď prostě asi by mě teoreticky měli čekat nějaký jako nejúspěšnější léta. Měl bych z nich tak vytěžit maximum. A teoreticky jsem si říkal, kdyby všechno šlo jako opravdu dobře, i ty výsledky tomu nějak jako odpovídaly, tak, tak by se jako dalo mluvit ještě o další olympiádě. Vy jste startoval na více než 160 závodech světového poháru s nejlepším umístěním na deváté pozici v kombinaci. To bylo ve Val tuším? Nebo je to špatná jo, statistika? Jo, jo, jo. V, čem, v čem můžete zabodovat? Je to ta kombinace? Já budu vlastně celkem pravidelně ve slalomu a v obřím slalomu a v, taky v kombinaci, ale dokonce se mi podařilo zabodovat i, i v super obřím slalomu, což je možná trošičku i můj problém, protože já jsem vlastně v podstatě takový jako všestranný závodník, jezdím relativně dobře všechny disciplíny. Podařilo se mi zabodovat i v tom super dobrém slalomu, se poháru v podstatě bez tréninku, což, což je takový dosah moc často nestává. A, a tím, jak vlastně se mi daří všechno, tak se nespecializuju na jednu disciplínu, což možná je trošičku i problém, protože teďka už v podstatě všechny ty disciplíny jsou tvořený prázdní části jenom specialistama a tady s těma klukama držet krok ještě vlastně s tím, když mám těch disciplín mm. víc, tak, tak je to hrozně náročný. No. Já pořád doufám, že se mi vlastně podaří prorazit i jako zásadnějc, hlavně v tom v obřáku, kdy, kdy, kdy tam jako proniknu do, do té špičky, ale jestli třeba to nebude úplně tak dominantní ty moje výsledky, nebo to ne, prostě nepůjde to podle nějakých mých představ, tak bych se možná měl začít i specializovat třeba na jednu disciplínu. Hmm. Včera přišla smutná zpráva, že tragicky zahynul David Poisson, lyžařský reprezentant francouz. Znali jste se? Znali jsme se, znali jsme se. Je to strašný, byl jsem z toho úplně, úplně jako v šoku. Bohužel zase asi stává, no. Je to teda je to, je to šílení, no. On velmi riskoval při sjezdech, když jezdíval? Byl známý nějakýma těma svýma pádama, který byly teda opravdu docela, docela velký. Některý možná i kolujou na, na YouTube, tak člověk, když to jako vidí, tak si říká, jak je možný, že, že v podstatě to i člověk jako může přežít, něco takového. Ale tam tam riskují všichni. Prostě to ližování je o, o risku, je to o posouvání nějakých hranic. Konkrétně ten sjezd jezdí někdy 150-160 km za hodinu je to opravdu totální extrém a tohle je bohužel ten, ten důkaz toho. Tak Kristofe Krýzle, dávejte na sebe pozor. Vyhrávejte. Chodíte včas na star. A držíme palce. Mějte Děkuji. se hezky. Že jste... Děkuji moc. A děkujeme, že jste byl v Radiožurnálu hostem. Na, no za na Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat.